Čau, jmenuji se Dan Grunwald a dneska se spolu podíváme na ten nejlepší nepromokavý oblek na trhu. Jak už asi tušíte, budeme se bavit o značce Geoff Anderson a jejich modelu Dozer 6. Tenhle oblek má hromadu předností. Je 100% nepromokavý, 100% větru odolný a má spoustu dalších drobností, které vás při pohybu v přírodě natchnou. Oblek se prodává v několika barevných kombinacích. Teď je aktuálně novinka kaky zelená, která je moc hezká. Já jsem si ale osobně vybral hnědou variantu, která má na sobě maskáč v podzimním stylu. Jsou tam dubové listy, větvičky, jo, a má to opravdu takový ten nádech té podzimní přírody. A strašně hezký to provedení, strašně se mi to líbí. Oblek má hromadu kapes, byť to na něm není úplně vidět. Právě jsou úplně elegantně schovaný, ale je jich tu spousta. Musím říct, že jsem nikdy ani všechny nevyužil. A přesto dokážu vlastně do těch kapes naspat všechno, co potřebuji. Všechny zipy jsou udělané tak, aby ani vlastně přes zip se na vás nedostala voda. Takže i když na vás budou lejt vodu kýblem, tak furt budete super. Oblek je konstruovaný tak, abyste opravdu mohli být i v prudkém dešti celý den. Perfektní jsou třeba tyhle ty rukavičky, které vlastně můžete si schovat do bundy a v případě chladného počasí je kdykoliv vytáhnout. Krásně vám zahřejou ruce a zároveň máte volné prsty pro práci s návazci a dalšíma věcmi. Vyzdvihnul bych například nepromokavý kolena, takže když si kleknete k rybě, kleknete si k prutům, vždycky se můžete spolehnout na to, že oblek nepromokne a vaše kolena budou v suchu a v teplu. Další zpevněná část se nachází na zadku a na stehnech, takže vlastně i když si sednete na zem, tak budete furt v suchu. Na závěr bych chtěl říct, že po roce používání tohoto obleku můžu určitě potvrdit, že se jedná o nejlepší produkt na trhu.